radši sem, abyste nic neprovedli. V takovém domě je mnoho nezvyklých věcí. A co jako? Je tu spousta věcí, které určitě neznáte. Ty králo. Omlouvám se. Tak začneme. Hezky se s panem Ujem posadíte sem na lože. Jemuž se říká kanape. Jestli pak jste už viděli naše trubadury. No a já, a já, a já vám je ukážu. A to je něco. Dojděte pro pana Uje a ukažte mu tady bedničku z trubadury. Ano, paní Kolárová, bedničku z trubadury. Pakra. Pupičku, stíhačka je pryč. Udělám ti parádní koktejl. Jdi to obrknout, jestli tu mají kabelovku. Televize je vedle. Pofry. Jo, satanovo! Nehýbejte se, paní Franženová, umrtvíme to. Co tam zase provádějí? Já to věděl, já to věděl. To nic, paní Franženová, hned vám tu jehlu vytáhneme. Dílo satanovo! Co jste zase provedl, pupíčku? Proboha. Co se to tu zase děje? Proboha, co se to tu stalo? Co to bylo? Co zase provedl? Televize vybouchla. Já nemám slech, já nemám slech. Musel to dostat do hlavy. Nehýbejte se, ukažte mi to. Já nemám slech. No tohle to úplně plné ušního mazu. Co je ti, pupíčku, co pak? Zavolejte doktora. Já jsem lékař. Au, já nemám slech, já nemám slech. Pokuste se zívnout, chlapče, zívněte. Tak vidíš, tak vidíš, dobře, pupíčku, moc dobře. Jsem slyšet, ďáplova bednička vzplála. Ta televize byla pěkný šmej, máte jich z bazaru. Ptal se vás někdo. Co to je? Co tady smrdí? Něco se pálí. Kruci, naše bohovky. Vodu, vodem, vodu. Vodu. Zavolám hasiče. Tu je kufry, honem. Honem.